Jaký jste měl první pocit, když jste vstoupil do Evropského parlamentu? Evropský parlament je obrovský korporát, kde se lidé snadno ztratí, ale nám se to naštěstí nestalo, protože máme Kateřinu Konečnou, která už tam je třetí volební období a má špičkový aparát, který zvládne všechny tyto problémy řešit. Náš obrovský úkol teď je propojit se všemi lidmi, kteří vnímají světové i evropské dění podobně jako my. A jsem velmi rád, že v tomto už začíná dobře spolupráce se Slováky, naším bratrským národem, jejichž vládní strana tam má početnou delegaci, ale také třeba s německými kolegy od Sary Wagenknechtové, což jsou velmi zajímaví, kvalitní lidé, někteří z nich bojovali proti covidovým restrikcím, někteří se velmi zabývali otázkami války a míru. A proto vytváření těchto, řekněme, ostrůvků spolupráce je teď to nejdůležitější, co můžeme v Evropském parlamentu udělat. A jak se vám to daří, ta spolupráce? Vy jste vlastně původně chtěli být v těch frakcích, nakonec jste vlastně zůstali mimo frakce, ale přesto se vám podařilo vlastně být v důležitých výborech, což jste vlastně jako říkal. Jak teda vlastně funguje na dennodenní bázi ta práce v Evropském parlamentu, když nejste v těch frakcích? Jakým způsobem se třeba domlouváte s těma ostatníma, jak se to liší? Delegaci koalice stačilo, se podařilo získat velice zajímavé výbory, jak ekonomické pro Katku, tak ten zdravotnický a environmentální pro moji osobu, což je velký úspěch, zejména s přihlédnutím k tomu, že jsme v tento moment nezařazenými poslanci. Ale protože se vytvořil ten sanitární kordon mezi tou současnou vládou, tím mainstreamem evropským, mezi těmi Danušemi Nerudovými a Ursulami von der Leyen a kompletní opozicí, tak v tento moment tolik nezáleží na tom, jestli jste nebo nejste ve frakci. Má to jenom drobné dopady na, řekněme, finance, ale ty nejsou důležité. To podstatnější je, že v té opozici evropské je mnoho z těch, kteří ve svých zemích ve skutečnosti tvoří většinu. Česká republika v tom není odlišná od třeba Slovenska nebo od Maďarska. A právě tyto státy, které už vidí ten evropský vývoj jinak a jejich vyslanci do Evropského parlamentu potřebují spolupracovat, protože každý z nás má nějaký zajímavý výbor, každý z nás má nějakou zajímavou delegaci do jiných částí světa a zde právě už teď máme připravenou koordinační schůzku, abychom měli takovou de facto frakci a případně šli i cestou třeba evropské strany rozumných spolupracujících lidí. Tam je určitě zajímavá spolupráce mezi frakcemi a dalších, ale třeba na lidské úrovni. Stýkáte se i třeba s lidmi z frakcí, se kterými byste se nestýkali? Já jsem něco zaslechla předtím, že jste mluvili ohledně AfD a vůbec Německa, protože Německo je skutečně vlastně největší zemí Evropské unie, takže všechny problémy začínají a končí v Evropské unii u Německa. Jak vlastně v současné době vidíte vývoj Německa? Myslíte si, že už nebo vnímáte třeba, když mluvíte vlastně se svými německými kolegy, jak vnímají tu situaci tam a budou schopní nějak řešit, nebo jsou Němci z jejich pohledu schopní nějak blízkým horizontu to vyřešit? Německo je objektivně vzato největším hospodářským poraženým stávajícího konfliktu. Německo přišlo o zdroje levných energií, přišlo o odbytiště pro svůj průmysl a hospodářské výsledky v Německu už začínají vytvářet neklid mezi jejich obyvatelstvem. A to je asi i důvod, proč jak na jedné straně BSVčko Sary Wagenknechtové, tak AfDčko začíná získávat úspěchy. Naopak vláda pana Scholze už ve své nepopularitě skoro předbíhá našeho pana premiéra Fialu v těch mezinárodních žebříčcích a po volbách patrně odejde. Pro nás ale bude hrozně důležité, jak tento velký hráč, ať se nám to líbí nebo ne, tak Německo je velký hráč v Evropské unii, se bude chovat potom v roce 2025 a už teď potřebujeme koordinovat jak s kolegy odtamtud, tak samozřejmě se Slováky a s Maďary, jak bude ta Evropská unie vypadat dále. A považujete za důležité, nebo jakým způsobem vlastně můžete vy z Evropské unie, z parlamentu, se svými kolegy tohleto nějakým způsobem ovlivnit? Je to vůbec možné v nějaké určité míře? Tak první výhodou je, že nás nemůžou dost dobře umlčet. Europoslance nelze zbavit slova, nejde ho úplně zacenzurovat, můžete ho méně pustit do televize, ale stejně prostě se tam občas dostaneme, což není úplně špatný začátek. Témata, o kterých se jinak nesmí mluvit a o kterých by se voliči nedozvídali, tak můžeme velmi snadno touto cestou zvedat. Pak je ale taky samozřejmě důležité, abychom se připravovali i na další volby, protože to, co bude dělat, to, jak bude hrát Česká republika, to se rozhodne za rok v září.
září. Podle toho buď budeme přijímat nebo odmítat to, co z Bruselu chodí, a skutečně Česká republika je stejně suverénní stát, jako se dnes suverénně chová třeba Maďarsko nebo Slovensko, a my takový můžeme být taky. Takže tohle se dá z toho Evropského parlamentu alespoň komunikačně politicky postrčit. Vy jste se, nebo jednou z velmi důležitých věcí, že jste se dostal do Evropského parlamentu, může za to i vlastně váš pravidelný stream, dnes teď už vlastně středeční, myslím, jestli správně říkám, aby bylo jasno. A vy si tam vlastně můžete říct, co chcete. A nikdo vás necenzuruje, což je určitě jako skvělé. A jedna z velkých pozitivních věcí je, že lidé mají najednou zprávy z Bruselu. To jsem si všimla u vás a Filip Turek, ten taky vlastně vy dva velmi zajímavě, každý svým způsobem, informujete o Bruselu. To je taky jedna z velkých věcí, která se teď děje, řekla bych, převratný, protože doteďka jsme moc vlastně nevěděli, co se tam vůbec děje. Když to takhle vnímáte, vidíte to i u ostatních kolegů, i vaši dalších kolegové z dalších zemí, tak také využívají více třeba vlastních streamů nebo alternativních médiích, než třeba mainstreamový, anebo jako mají už tam větší vliv třeba u těch německých kolegů nebo jakýchkoliv další, a může to být i napříč prostě frakcema, nebo jak to vnímáte? Určitě existují kolegové, kteří plní svoji roli a informují svoje voliče pravidelně o tom, co se děje. Samozřejmě musím zmínit Kateřinu Konečnou, jejíž pořád Bez obalu samozřejmě jako vídají 100 000 lidí. Stejně tak ze Slovenska jsme teď krásně vysílali s Juditou Lašákovou, která má skvěle vytvořené sociální sítě a překládá, ona je právnička, ale překládá to složité, co se tam děje, do té ličtiny pro ty svoje slovenské a teď už i české kolegy. Máme tam několik významných mírových aktivistů, kteří mají statisícová sledování na Twitteru nebo na Facebooku. A tyto lidi se teď dávají dohromady, abychom si navzájem pomohli, jo, a to publikum, které vlastně může zajímat i to, co si myslí třeba v Irsku nebo v Maďarsku nebo na Slovensku, tak aby se do toho Česka dostalo třeba prostřednictvím, aby bylo jasno, které je naprosto skvělou platformou, tam mě vychází vstříc a můžu si do těch svých streamů nejenom říkat, co chci, ale také si tam přizvat hosty právě z řady jiných europoslanců a zajímavých osobností. Přijde mi to jakoby jedna se součástí změny mediální, která je přirozená a ještě vlastně bude. Jak dlouho si myslíte, že to ještě takhle bude ten trend, protože to vypadá, že lidé nebudou už vlastně mainstreamová média pro tohle to potřeba, že si půjdou za každé za svým poslancem napříč politickým spektrem, jakého chtějí. Bavíte se také i o tom, jakou roli budou mít do budoucna veřejnoprávní média? Bavíme se o tom, teď je několik iniciativ, které chtějí změnit poměry České televizi a je to i potřeba. Možná dokonce trochu pukají ledy, teď zrovna jedny pukly pod Norou Fridrichovou a 168, což kvituji s povděkem, ale jsou tam i další změny, které říkají, že by se to mohlo malinko pohnout. Bude to hodně o volbách do poslanecké sněmovny a o tom chování České televize a Českého rozhlasu potom. Ale bohužel, říkám bohužel, ta veřejnoprávní média ztratila za covidu i za současného dění velkou část důvěry a lidé začali hledat ty informace někde jinde, naprosto přirozeně, a myslím si, že to je důležitá role, kterou musíme plnit, aby to, co neslyší v těch mainstreamových médiích, tak aby slyšeli jinou cestou. Tady ale trochu problém, že na ta ostatní mainstreamová média se lidé mohou dívat nebo nemusí, ale neplatí si je, když to vlastně tu Českou televizi, Český rozhlas si platí. Nicméně ten princip veřejnoprávního jakéhosi média, rozhlasu, televize je správný, protože by to mělo být neutrální médium. To je asi správně, to se asi většina lidí shodne. Ale teď je otázkou, že ty to současná, ale vlastně neplní tu veřejnoprávní službu, anebo velice špatně. Byli byste třeba proto, nebo byli byste vystačilo proto je úplně třeba zrušit a vystavit na zelené louce nové, nějaké daleko menší, kompaktnější médium, nebo byste byli spíš proto úplně jako jít nějakou jinou cestou, nebo nechat ty, co jsou, tak a spíš se pokusit nějak změnit, udělat nějakou restrukturalizaci, že oni jsou i ekonomicky nevýhodná, jsou to dinosauři, vy máte podle mě stejný zásah, vy a další prostě youtubeři, stejný možná i větší zásah než řada pořadů České televize. Já tady vidím dvě možné cesty vývoje. Já bych rád viděl existující, fungující veřejnoprávní média, která plní tu roli, že se tam mohou střetávat názory pravicové, levicové, takové i onaké. Byl bych hrozně rád, kdyby toto bylo zachováno, ale pokud se to nepodaří a pokud Česká televize pojede jednostranně, jako to dnes dělá, tak v takovém případě prostě zanikne. Jo, a prostě nebudeme mít veřejnoprávní média. Takže především v České televizi by si měli uvědomit, že je v jejich bytostném zájmu,
aby tu svoji instituci zachovali, aby se začali chovat trošičku slušně. Pro nás je to samozřejmě těžké, protože bojujeme trošičku do kopce, jo, ale na druhou stranu Jan Žižka a jeho husité jako taky neměli prostě perfektně vyzbrojené jezdce jako na koních s nejlepším šlechtickým výcvikem a prostě bojovali s tím, co zrovna měli v ruce. A pro nás je to tak, že prostě máme ta naše nemainstreamová média a s těmi musíme pracovat a jsem moc rád, že se na nás diváci stále dívají. Tak jo, děkuju moc. Děkuju.